Čau lidi. Čau lidi. Tak máme tady zase víkend. Tentokrát asi natočíme možná celý víkend. No a budeme mít jenom asi takový pohodovej. Nebudem nějak, nikam nejedem. Jenom dneska něco trochu pouklízím. Já pak jedu večer s kámoškou na kafe do kavárny. Vy půjdete k babice Sofii. Koukejte, mám klobouček. No, Sofie má klobouček. A tam je Borisek. Máme ukáž bojsko. Jo. Prosím. Sofie, já to pak ukážu. No a... A ten už tam nebude. Ježíš, televizi. O, tamhle Borisek, no. Super. No a venku je strašně vítr, že jo, Sofie? A v noci jaký byl vítr? Naštěstí nám nic neuletělo. Jo. Uvaříme oběd a... Dneska trochu pouklidíme a možná si Sofii můžeme něco zahrát, nějakou hru. Jakou? Co, nějaký pexeso, nebo něco. Co se dneska slíbila? Ne, tak jsme dlouho nic nehráli. A nebo zítra, zítra na to budeme celý den. Ne, dneska. No, tak uvidíme. Tak možná pexeso dneska chvíli a zítra nějakou hru. Jo? Jo. A nebo dneska bude nějak, nebo, jo, naše dneska bude pexeso. A zítra bude hry. Takže já se pak budu chystat do ty kavárny, víš? Tak už budu zakupovat. No, dobře. Tak jo, tak dneska taková pohodička. Víď? Venku je stejně ošklivo, takové nepůjdem. Fouká vítr, asi bude jí pršet. A já už jsem si koupala nějaký jarní kytky. Tak a já zase na klobouček. Že bych si možná nějaký troublík udělal. Máme už stejný cikisku. Jo. No to potřebuji Sofii ven, už nějak jaro přivolat. Víš? Tak jo. Tak já půjdu nějak to oběd dodělat. Tak já už mám oběd připravený. Dneska máme špízy s hranolkama. Jsem si to tady takhle připravila. Je to vlastně jenom jako... Maso vepřový naložený, paprika, cibule a klobása. Tak to dám teď do trouby a podívám se ještě, co dělá Sofie. Sofie zase hraje, viď? Sofie, ty máš klobouček? Jo. Včera mi teď přišel kostým. Klauna, viď? To potřebuju do školky na masopust. Já vezu celou tyčinku. Jo, ne, to není tyčinka. Vidím, Sofie. A co budeš dneska dělat? Dneska jdete k babičce na hlídání. Na chvíli, jo? Ne. Já pojedu s kámoškou do kavárny na kafe. A jdu na chvíli. No, na pár hodin. Jo? My tam nebudeme spát. Ne, dneska ne. Já vás pak vyzvednu. Jo, a co ty tady děláš? Ty máš postýlku? Ty tady spí, jo? Já jsem tak velká, že úplně... Jo. Hele, mohla bys mít pak třeba pomoct něčím. Něčím uklidit, třeba koupelnu. Co? Jo, máme, koukej, jak... Super. Děčínku. Jo. Tak Sofie, já tam jdu dát do trouby ty špízy. Ať se to za chvilku dělá, jo? Půjdem pak na oběd. Tak špízy už máme hotový, teď ještě uděláme hranolky. To dělám takhle v téhle horkovzdušné fritéze. To je úplně skvělá, dostala jsem ji vlastně teď k Vánocům. A vůbec žádný olej, jenom se to tam takhle dá. Zapnu to a jede. No a za chvilku budou hotový, asi za 12 minut. A jsou úplně skvělý, takže... Úplně skvělá věc, tohle fritéza. No a já udělám k tomu ještě nějaký salátek k těm špízům a půjdeme obědvat. No. Tak Sofie, vy hrajete, co hrajete? My hrajeme double. Double. Double Harry Potter. Jo. Nakonec jsi s nevybrala Pexeso, jo? A víš, jak Sofie víš, jak a ne, my jsme si to jenom hrál s tátou Harrym. Mhm. Aby taky něco hrál a pak si zahrám Pexeso. Jo. Sofie, ale tady je Brumbál. A víš, jak se jmenuje tahle ta profesorka? Gonagalová. Správně, ne Gonagalová. A víš, jak se jmenuje ten Western Strom? Nebo?
Ten jak strašně křičí. Počkej, on to je spíš kořen než strom. No možná, že to je no. Nějaká rostlina, ne? Myslím, že to je kořen mandragory. Ale jo, to je mandragora. Sofie, ty to víš víc jak já. Tohle je kravata, asi nebelvírská. Jo, to je tohle. Tohle je děravý kotel. A tenhle postavička vypadá pro nás starší, vypadá, počkej Sofinko, pro nás starší vypadá jako Michael Jackson. Mm-hmm. Ale jinak je to... Já, počkej, já se zamyslím. Jinak je to... No to je ta... No já to řeknu. No tak to řekni. A já si teď taky nemůžu vzpomenout, při tom mám to. To je ta čarodějka, ne? Ta v tom vězení, jak byla. Už jsem doma. Sofie jmenuje se Bella... Bellatrix Lestrangeová. No, Bellatrix, no. Velice nebezpečná. Tak Sofie, hrajte. Musíte hledat obrázky. Tak, tohle mám já, takže to mám stejný. Mám tady mikro na galovu. Chceš být Sofie rychlá. Tohle je ta profesorka na to. Myslím, že jak je učí... Co je učitel? To je nějaký to vědění, jako... Tu nitro... Nitrobrava, pak se to jmenuje. Ty zlatonka! A tohle je co? Je tam malý zlatonka, to je... To jsou bradavice. Tak máš nebo nemáš? Nemám. Kotel! Tak hrajte. Děravý kotel. No, já tady ještě ukážu, jaký Sofie namalovala obrázky. Sofie, co jsi to malovala vlastně ve školce? Co? Já jsem namalovala... Tady mi pojď ukázat, pojď. Tohle je divoká kačka, tohle je lev. No. A tohle je tygr. A tamhle to? Tady to je kočka. Kočka. Ale někoho by mohlo zajímat, co je tohleto? Maso. A tohle? Kuře. To by měli co jíst, viď? Protože tady jsou masožové. Dobrý, super. Tak vám ukážu Jakuby na tance. Kubro, pořádně to rozjeď. No, prosím tě, pozor. Tak to je Kubina jako tanečník. Tak hele Kubino, už se půjdete oblíkat, jo? Jdete k babičce. Jo? Tak pojďte. Dotancuj a odcházíme. To je pařmen. No jo. Tak jdem. Tak, já jsem už nachystaná. Tady ještě se mnou naše Koulína. Děti jsem už odvedla. Ty už jsou u babičky. A já už jsem se oblíkla. Už jenom čekám na Péťu, až mě tady vyzvedne. Koulí, ty půjdeš ven. Půjdeš ven. Má ty packy. No a já se zajdu s tou Péťou na kafe. Pokecáme. Užijeme si spolu večer. A bez dětí teda. Skájdeme bez dětí. Ať si to taky užijem, Koulínku. No, pojdem, že jo. Děti počkají u babičky chvilku, tak 3 hodiny a má ty packy. Tak jo, tak já se zatím loučím. Čau. Já už jsem se vrátila domů, byla jsem s Péťou nakonec v pizzerce, protože v kavárně bylo obsazeno. Takže vy jste mi krejíte. Byli jsme v pizzerce, no. Když jsem dovezla pizzu Kubino. Děti tady zase hrajou double. Tady ten. A
Řekněte mi, jak jste si měli u babičky. Dobře. Blesk. Jsem se toho rozvěděla. Co jste dělali u babičky? No, já jsem... Netopím. No. Já jsem s babičkem hrál. Netopím. Hrál hry, viď? Jo, to je všechno. A co, Sofí, ty? Jak se směla? Já jsem si hrála. To se toho dozvím teda. Takáme nůžky. Hele, a víte to, že už půjdete spát? Dáme nůžky, pátky, stát. Co se mnou nebaví vůbec? No, jo, my tady hrajem totiž jába. To se asi nic nedozvím. Takže hele, vy už se půjdete vykoupat a půjdete spát. Sofí. Klobouk. Jo. Ani nechce vyhrát. Tak prohraješ, no. Nevíš, nech to, no, a my... chci to říct. No, tyž to taky nevěděl. My budeme natáčet ještě zítra. To je moje, to je moje. Už se budou dohadovat. Moje. Sofi. Máme, to jsem měla já. No, teď jo, teď se ukažte, jak zlobíte. To je moje. No, teď jasně. Takže my budeme natáčet ještě zítra. Můj se tady mezi tím uklidněj. A natočíme ještě něco zítra. Děti už jdou spát. Už se doperou. Tak zatím se loučíme a ozveme se zase zítra. Čau. Tak my už máme neděli. Tak zdravíme. A Kubina se rozhodl, že bude číst. Ukaž, jakou máš knížku. Knihu žrouti. No a teď nevíš, kde to máš. Co jsi to založil? To jsi spočil v knihovně, věď, a máš to na 14. bingo do školy. Jo. To by se měla. No, že jsi tam nedal záložku. Jo, tak můžeš zase číst. Jak to přečteš? Můžu? Můžeš, no. Zorka si byla jistá, že paní si chystá opat přijít peníze pro dejem knihy z knihovny, jenže jak to dokázat? Rozhodla se jít rovnou k věci. Dobrý den, můžu se zeptat, co se chystáte s tou knihou udělat? Zeptala se. Tak hezky čti, jo? Já se kouknu, co zase dělá Sofie. Nečekaně. Ahoj, Sofie. Ahoj. Tak máme už neděli, viď? Jak jsi vyspala? Dobře. Jo. My se dneska zahrajeme. Zahrajeme si hry, no. Ale já musím ještě udělat oběd. Jo, dneska máme nějaký pečený brambory s cibulí a žampionama a nějaký vepřový plátek udělám k tomu. Jo? Hraješ? Tak si hraj. Já se ještě tady podívám na dalšího člena naší rodiny. Nazdár. Kulino. Jak se vede? Koukáš ven? Jo, no tak koukej, no. Jen to sleduj. No jo. Jseš koukačka. Tak, já jdu už dělat oběd. A uděláme si teda brambory, se nakrájíme s žampionama a cibulí. A udělá se to vlastně tak, že se nakrájí brambory na větší kousky, do toho se nakrájí ta cibule a smíchá se to, udělá se olej s hořčicí, paprikou, solí a pepřem, to se jako smíchá, nasype se to na ty brambory, to se zamíchá, dá se to na pekáč, je to mám připravený. No a dá se to do trouby, peče se to tak 20 minut, pak se k tomu přidají nakrájený ty žampiony a dopeče se to. No a k tomu budu dělat nějaký vepřový plátek,
asi nějaký přírodní, uvidím. A bude oběd hotový. Tak, jdeme na to. Tak my už máme večer a já se jdu podívat, kde jsou děti. Už se dneska totiž pouštěli Harryho Pottera. A? Dáváme jeden. No, jasný. Mami, jak se zvuk? 3, 2, 1, teď. Aha. Jo, my se zase rvou. Děláme Harryho Pottera. Harryho Pottera děláte, jo. Super. No, dobrý. Tak já dětem už napouštím vanu, oni už se půjdou vykoupat. Zítra má teda Kubina už prázdniny ve škole. My jdeme se Sofí do školky. No, takže já je dám do vany, ať se vykoupou, půjdu brzo spát. Já si pak udělám asi kafe a v klidu si sednu v kleře k televizi. Tak já jen jdu napustit tu vanu. No, já jsem si už udělala kávu, latečko. A půjdu si už konečně sednout k televizi. Děti už půjdou totiž do vany. Tak si konečně něco pustím, protože se k tomu celý den nedostanu. Tak, tak děti, víkend už je za náma. Zvonka. Slyšíte? No, měli jsme takový pohodový víkend, že jo? Nějak nic se moc nedělo, byli jsme doma. Ano. No, vy pořád jenom hrajete nějaký hry. Protože ten den Sofí tak strašně rychle utek, že jsme vůbec nic nestíhali. To jo. Že jo. Zmíli, Kubino, ty budeš ještě 7 dní doma. I s víkendem. My se Sofí, vej, budeme chodit. Že jo? Do školky. Mami, vidíte něco u mě. No, nevím. Tak nic nevím. Mami, jste to viděli, tak napište do
komentář. Počkej, tady je ještě sova. Jo, sova! Jo. Počkej, tady to má, tady tak, to má. Tak, my už se dneska rozloučíme. Pojďte už do té vany, slyšíte mě? A tady má víc sova, ano. Jo. A možná natočíme ještě něco v té ne, Kubo, to jsme tam měli. To co to je? Protože pojedeme zase do Kolína. Hele. Máme Kuba se na to. No, super. Hele, tak my už se radši loučíme, protože už se zase začínáte hádat. Tak se mějte všichni. Zase se uvidíme u dalšího videa. A dejte nám odběr. Mějte se. Čau.